Dávej tam. Počkej. Ale počkej, nejvíce toto tam. Budu míšat? To nejde, vole. Na míšičku, tak nahráváš, ne? Fakt? Míšička s komoučkem. Jo! A budeš král tak. To počkej, tak to... Ty pičo, Pepa se tam bojím, jsem popčil, pičo. Ne, tak to není ono. Míšička. Ale nejvíce toto tam. Míšička. To je nejvíc. Já jsem těrky. A tady ti dva andělo, co to bude? Kdo je držel? No pojďte andělo. Nejde, vole. Jo. Fajn, to. Jo, už jsem se kolem hlavy. No, teď viděl. To je co? Počkej, Pepa, nehýbej se, to je sushi. Dívej. Hodně. A dáme ti sojku na hlavu. Jo, tak teď. Sushi a sojka, ne? Sushi. Ty jsou píčový. To je hrůz, že? Mraci. A nebo tady je pan Křížkový. Bez na to myslej. A to ne.